Krise. Já jsem ani nevěděl, jestli to budu schopný udělat. Hlavně už jsem zjistil, jestli budu schopný udělat tady. Jinak to tam zavřeme, to je prostě to, co pak musíme. Já se podešli do toho. My taky na naší kterým posíláme přístroje, jakoby vedelka, nebo těla, které jsme vlastně toho. Takže si přístroje za milion. Oh, my God.
evidentně v tlaku z těch médií. Mediální tlaky! Thank you.
Jdem se nese v duchu jednoho stylu a to bude píseň Punk. Thank you.
Tak po nás potom Radanka, takže si ještě počkejte. Počkejte si rady. Měli jsme na tento koncert jenom tři zkoušky s novým zpěvákem. Možná si říkáte, proč tady máte papíry, taková pomůcka. Hlavně jméno. A v dnešní době Facebooku a Instagramu je důležité, že někdo může být online hero. Thank you.
Thank you.
přišel a Dominik na to složil text. Mireček! Takže dostane a další píseň, kterou si zaspíváme, tak je Milan. Ještě je výkonný. Poslední se starým příjem a zkaž to Majkovi, že dostane. Já jsem Milan, tvůj kolec, rád je nemám uvedit.
teďka zabereme. Přišel ten správný čas. Najdu pracovník. Trošičku od toho trash zase vletíme. Takže zaber! Dáš si? Dáš si? Dáš si?